Pepo, jak ty sám se těšíš na zápas se Slaví? Asi je to něco jiného, když to srovnám třeba se Slováckem nebo s Ústím? Tak samozřejmě se těšíme celý manšaft a jsou tam tři body jako proti Slovácku nebo proti Ústí, ale tak samozřejmě proti Spartě a Slávě vždycky jsou to trošku jinší zápasy a doufám, že přijde víc lidí a že vyhrajeme a tím se zachráníme. Tu situaci kolem Slávie sleduješ? Co tomu říkáš? Tak bohužel, no. Sleduju to samozřejmě, já pevně věřím, že Slávie v lize zůstane a byla by to určitě i pro český fotbal škoda, kdyby ligu Slávie nehrál. Ty problémy se ale výsledkově na jaře moc neodrazily, naopak ten mančaft docela boduje. Tak já si myslím, že Slávie hraje dobrý fotbal, samozřejmě dělají body, ale Slávie má dobrý mančaft a myslím si, že na podzim, co předváděli tam, tak prostě dostali krizi, nevyhrávali a teď si myslím, že se srovnali a že hrajou dobře. Vy jste ale v opačné pozici než před týdnem, teď budete hrát doma vy a tady to jde rozhodně mnohem líp než venku. Tak no, to je taky těžký spolehat jenom na to, že vyhráme všechno doma. My musíme body vozit zvenku, teď v Ostravě si myslím, že jsme mohli i vyhrát, ale bohužel se tak nestalo a zase to musíme zvládnout doma a doufám, že to zvládneme. Ty jako obránce na koho by si měl hrát pravděpodobně, nebo na koho by si měl dávat pozor vlastně v tom nedělním zápase? Tak ono to bude trošku těžší. Teď vlastně oni teď hrajou pohár a nevíme kdo přijede, takže kdo ví. To je pravda, oni vlastně dávají přednost poháru tomu, aby postoupili tam vlastně do poháru evropského. Tak vlastně oni se jakoby zachránili minulý týden a teď dneska vlastně hrajou pohár s Olomoucí a to je vlastně jejich jediná šance se dostat do poháru ještě a říkám, uvidíme, s čím nastoupí a je to jedno, my potřebujeme tři body. Ta situace, jak teď vypadá pro vás teda? 27 bodů, ještě to není úplně jistá záchrana? Tak my jsme věděli, tak my jsme si říkali, že už musíme něco přivést zvenku a zase se nám to nepovedlo, tak musíme to prostě zlomit teďkom ze Slaví a myslím si, že 30 bodů že by mělo stačit.